Takže nekoukej takhle. Let's go. Já si musím zapnout stopky. Takže vítám tě ve studiu, Tome. Vítám tě jakožto zástupce České BMXové asociace. Tímhle s tím videem bychom měli předat lidem, co to vlastně awards je, o čem ocenění je. Mohl bys to nějak uvést? Takže čau, děkuji za vřelý přivítání. Czech BMX Award je vlastně ocenění, jednoduše je to ocenění, není to žádný vyhlášení výsledků někoho nejlepšího. Je to prostě ocenění lidí, co dělají něco pro BMX tady v komunitě celkově. A odehrál se teďka druhý ročník v Praze v Gizmány. Chceme, aby to pokračovalo, protože věříme tomu, že si zaslouží ocenit lidi, kteří dělají něco navíc ze svý dobrý vůle a že to tady funguje. Takže awards můžu chápat jako ocenění za přínos pro komunitu, je to tak? Zjednodušeně řečeno, přesně tak. Super. Ty jednotlivé kategorie dokázal bys nám je vyjmenovat, prosím? Takže máme tam, řekněme, takovou klasiku, což je park lomeno transition, což je parkový ježdění na překážkách, celkově bouly, rádiusy, všechno, kde se dá prostě pořádně vyletět. Potom tam máme starý dobrý street, ulici, raily, bedny, schody, dropy a dirty lomeno trails, takže skoky jak s dřevěným odpalem a hliněným dopadem, ale taky praví pořádný chlapácký skoky, který mají hliněný odpad, pořádnou díru a úplně stejně nakoplý hliněný dopad, takže trailsy. Potom tam máme video roku, který je tento rok pouze jedna kategorie, do kterých spadají veškerý videa, jak edity, týmový videa, vlogy, lifestyleový videa, projekty, takže všechno možný. Dále tam máme rookie, neboli talent do 15 let včetně, takže mladá krev, mládí vpřed, mladěch do 15 let, jezdec, jezdkyně, takže to je rookie. Dále je tam akce neboli event roku, jam, závod, festival BMXový, cokoliv prostě, to souvisí s BMX a je to prostě nějaká akce, kterou někdo pořádá, tak si určitě zaslouží být tady v té kategorii a ucházet se o to být oceněná. A potom tam je nově ten rok hlas komunity, což je kategorie, do které nezasahuje žádná porota. Je to prostě ovlivněný jenom tím, jak lidi hlasujou, formuláři, kterým se určitě dostaneme na internetu a vyhlasují si tak ta komunita, hlas komunity tady u nás BMX. Super. Ty jednotlivé kategorie měly nějaký porotce. No, dokázal bys to přiblížit? Jasný. Takže každá kategorie měla svoje minimálně 2 porotce a vždycky, jelikož tato akce je pod hlavičkou Czech BMX Association, neboli České freestyle BMXové asociace, tak v každé kategorii byly 2 porotci, z čehož jeden byl asociace a druhý byl odborně přizvaný člověk, který do té dané kategorie ví, o čem mluví a má na to tam být a může pomoct s rozhodováním. To bylo vlastně u každé kategorie, plus, řekněme, můžeme to teď tady nazvat jako třetí hlas, bylo taky hlas lidí, hlas komunity, což vlastně fungovalo přes formuláře, které byly na stránkách asociace, kde se mohl každý, vyplníš mail, zadáš do formuláře, pro koho chceš nominovat, případně potom ve finále hlasovat ve finále a to byl tak nějaký pomyslný třetí hlas. Super. Takže takhle byla Když říkáš porota. pomyslný, mám to chápat, že ten hlas neměl jako velkou roli? Ne, určitě velkou roli měl. Vlastně ve všech těch kategoriích, tak pomocí těchto hlasů, tak porota už obecně měla přehled o té dané kategorii, kterou porodcovala, už si sepisovala nějaký svůj soupis lidí, kterou tam prostě chtěla mít, z kterých chtěla vybírat těch 5 nominantů, plus se použil tady ten formulář, kde vlastně hlasuje ta komunita do nějaký té top 5, ale vlastně přijde ti mnohem víc jmen, že jo, než je top 5 a ty jako porota díky tomu
nezapomeneš na někoho, můžeš si to říct, tyjo, tady ten mě vůbec nenapad, nebo tyjo, tady toho člověka neznám, zjistím si o něm informace, jestli má na to být nominovaný, jo, takže není to žádný jako tady, že napište si to tam, je nám to vlastně jedno, stejně na to nebereme zřetel na to je branej a pomáhá nám to a vidíme, jak je jako zájem o ty lidi, nebo celkově vidíme, jako kdo na té scéně díky tomu je a té porotě to takhle pomůže při té nominaci. Potom, když už se vybírá finalista neboli ten oceněný, tak to už funguje vlastně ten formulář stejně, ale vybírá se jenom z těch 5 nominovaných, což zase pomůže, zase vidíš, jak ten člověk je v té komunitě branej, můžeš se tím inspirovat, může to být nějaký hlas, že řekneš, jo, tady hlasovalo hodně lidí, pojďme si to projít, jo, nějak tě to upozorní a počítá se s tím prostě. Takže to byl vlastně jako validní třetí hlas, který tam měl velkou roli. Super. Ano, který měl trošičku jiný, jako když tak řeknu, měl prostě svoji roli, trošku se tam hladilo na něco jiného, ale určitě to byl braný v potaz. Jasně. Takže motivace pro další roky hlasování není zbytečný, čím víc, tím líp. Super. Tak. Než se jenom tady chci zmínit, jenom takový, že se zúčastnilo podle hlasování finálního přes 900 lidí, což je super, takže vidíme, že tady v té naší zemičce to BMX není mrtvý a je o to zájem, což je super, tak jsem chtěl říct tady číslo, který ukazuje, že to má nějaký dosah. Tolik lidí okolo BMX ani neznám. Perfektní. Než se vrhneme na ty jednotlivé kategorie, které zastupuješ ty, to jsou, připomeň nám to? Zastupuju, je to z pozice asociace, tak zastupuju street a video. Super. Podle čeho přesně bych jako like měl chápat to, kdo byl nominován a kdo byl vítěz? Jaký jsou tam aspekty? Na co se hledí? Ale jsem rád, že se takhle ptáš. Určitě chci zmínit, že už jenom těch 5 nominovaných, takže to je jako, to už to samo být v nominaci je velký ocenění. A že to jako jsou lidi, co si zaslouží tam být a doufám, že to beru jako poctu, beru to tak i na další ročníky, aby lidi v úzokách chtěli být v té nominaci, že to je vlastně nějaký to pomyslný vítězství, to není vítězství. Je prostě dobrý tam být, je vidět, že to, co děláš, prostě funguje a že si toho někdo všímá a že jsi v té nominaci. Okay. A podle čeho jste hleděli na ty výsledky, na ty nominanty? Jasný, hele, takže nominovalo se, výsledek nominace je ten, že chceš mít 5 lidí. Řekněme já, když tady budu mluvit o streetu, tak my jsme tady měli vypsaných třeba přes 40 lidí, z kterých jsme vybírali top 5. Ještě bych chtěl říct, co jsem neřekl předtím, že se mnou v porotě za street byl jako odborně přizvaný porotce, tak byl Ludistot ze Slovenska, člověk, který má velké zkušenosti ve streetu, jak s ježděním, natáčením videí, prostě celkově v tom jako streetovém BMXovém lifestylu. No a funguje to tak, že máš tady nějaký tu soupisku těch lidí, kterou si vytvoříš, pomůže ti k tomu formulář, pomůžou ti k tomu lidi na Instagramu, jako v komentářích a takhle, prostě si vytvoříš soupisku, kde si řekneš super, máme tady všechny, na nikoho jsme nezapomněli a jdeš se vlastně pouštět do nějaký sáhodlouhý až hodinový debaty, kdy vybíráš top 5. Je to podle nějakých, každá kategorie v těch základních 3, řekněme, jako park, street a dirt, tak je to nějakých základních pár nominačních kritérií. Jak jsi působil, není to pořadí, v kterým to je, jo? Řeknu to tady teďka jen z hlavy rychle, a je to, na jakých jsi byl akcích, jestli tady v zahraničí, jaká je tvoje přidaná hodnota tady pro komunitu, jestli pořádáš kempy, jsi někde jako instruktor, pořádáš nějaký akce, děláš nějaký závody, jestli točíš nějaký edit, jaký je tvůj přínos prostě celkově, jestli ty jako osobnost, jako člověk jsi pro tu komunitu vstřícnej, jo, jestli nejsi nějaký namyšlený šulin, když to tak řeknu. Jo, jestli takovýhle celkový přístup, nějaká aktivita na sítích, jak tam pracuješ, plus je tam i aspekt výsledky na nějakých akcích, taky to jako se musí brát v potaz, že když něco děláš a děláš to dobře, tak se to může ocenit. Jestli jezdíš na tripy, nějaký tvůj celkový přesah, když se řekneme, každá kategorie měla tyhle ty aspekty trošku upravený. Jasně. Tak k tomu se potom dostaneme v těch jednotlivých kategoriích, ale asi ta základní myšlenka teda není to o tom, kdo háže nejvíc barspinu, ale je to o přínos pro komunitu. Je to o tom celkovém přínosu, kde každá ta porota si vybrala nějaký aspekty a snažila se to nejhloubš prostě do toho. Jasně.
zavrtat a Jak ty získat. říkáš, je to ocenění, není to vítězství, je to ocenění pro Ano. člověka. Super, začali jsme tady tím streetem, já tady přečtu Mhm, jednotlivý nominovaný, bylo jich teda 5. mhm, Martin Šiman, Pavel Odehnal nebo Levi Cook, Pavel mhm, Tenčík, Martin Dražil a Petě Joklík. Pojďme se mhm, pověnovat jednotlivým adeptům. mhm, Začneme Peťou Joklíkem, srdíčkem. mhm. Dokázal bys shrnout v pár větách, proč zrovna Peťa? Určitě pokusím se v pár větách, mohli bychom tady o každém tom nominantovi mít těch vět určitě víc, ale pokusím se v pár větách, takže nějakých Peťův přesah, pohled, hele, hodně přátelský týpek, spoustu obětých akcí, posílá tady lidem, který potká na akci, posílá na konci roku PFK, jo, jako přání nového roku a takovéhle věci, takže hodně přátelský člověk. Nějaký jeho pohled na ježdění, tak streetové ježdění bere trošku jiným pohledem. Ať si každý zkusí, jaký to je, možná si někdo myslí, že to není tak těžký, zkuste si tady přeskočit kolo, jet po řídítkách a grindovat řídítkama a takovéhle věci, jo, takže celkově ten pohled na to streetové ježdění se nám prostě zalíbilo, že to pojal trošku jinak, že nemusíš tady hrotit hard trojky z obrovských railů a skákat 60 schody, ale můžeš prostě v tom zapojit hodně ten freestyle a tady to. Objížděl akce, přístup celkově super, viděl jsem ho na spoustě fotosessions na streetu, takže i nějaký tady ten mediální přesah, když to tak řeknu, do toho je mladý, posouvá to a ukazuje mladým klukům, že ta láska k tomu BMX, jako, že to není o tom, jes na olympiádu, ale aby tě to bavilo. Aby tě to Super, bavilo takhle ve zkratce. super. Dalšího tady mám Pavla Odehnala, neboli Kuka, známý Mhm. instagramový jezdec. Takže zase Pavel Odehnal neboli Vikuk, taky člověk, co spoustu jamů prostě objel, jak streetových, tak i nějakých obecných, jako vím, na Rufusu, vím, že v Brně na streetovém jamu žral chodník, ty vole, že to tam jako posouval úplně, hodně to tam pušoval. Do toho učí mladý kluky, vidíme u něj na Instagramu, učí mladý kluky, takže vlastně trénuje, do toho uspořádal závod, nevím jestli přímo u něj v lokálním skateparku, ale vím, že uspořádal závod taky pro mladý kluky, takže zase velký přesah, do toho tenhle rok vydal video velký, normálně legit, prostě edit, který K tomu se natočil s ještě Pajou dostaneme. Tenčíkem. Mhm. A takže Super. tak jako projektů spoustu, pro komunitu toho taky hodně. Sekec mazec. Tak, dalšího tady mám Pavla Tenčíka, neboli Pabla. Mhm. Pája, tak minulý rok sebral všechny ocenění, co tady to Awards nabízelo, mi přišlo, ne, to samozřejmě v dobrým, jako Pája měl hodně nabitý rok a tenhle ten rok na něj navázal. Z začátku jel bomby, bohužel se zranil, vím, že teďka už doléčuje zápěstí, už je na nějaké cestě recovery, že má vyndaný dráty ze sebe, takže, ale i za ten, jako řekněme, třetinu roku část prostě toho stihl jako nabít tolik, že si zasloužil být tady v té nominaci. Když nejezdil, tak chytil kameru, tím souvisí, že natáčel Vikukovi edit, takže zase pomohl prostě i tady z té stránky, do toho vydal velký projekt Light It Up, v rámci kterého uspořádal velký streetový jam v noci, přičemž natáčeli do projektu, ale prostě obepsal tu komunitu, dokázal jí dostat dohromady, v rámci toho udělal prostě jam, kde se lidi sešli, takže zase jako velký přesah. Když mohl a byl v pořádku, tak objížděl akce, jak tady lokální, tak na Keshapu, kde si sice zranil ruku, jo, takže i mezinárodní. Takže zase ve zkratce spoustu aspektů, proč, Spousta ano, věcí. přesně tak, proč si zaslouží. Mám tady dalšího jezdce, který byl trošku kontroverzní, spoustu lidí to asi bude zajímat, a to je Martin Dražil. Je to z toho důvodu, že to není čistý BMX na ulici, ale je to přece jenom flatland. Jak by se s tomu vyjádřil? Jezdí to na ulici, ne, ten Flatland, myslím. Ne, Oh. já si srandu. Jo, přesně, bylo to kontroverzní a to jsme rádi, to dělá dobrou reklamu, jak se říká. Ne, hele, Martin Dražil, prostě Flatland, nemá to tady ještě svoji kategorii, uvidíme do budoucna, ale Martin objíždí jak lokální, tak mezinárodní závody, drží se prostě v nějaký té reprezentační skupině hodně vysoko, pušuje to už jen tady z toho hlediska, do toho pořádá
příměstský tábory, do toho učí prostě nový lidi jezdit na Flatlandu, lásku k tomu kolu, jak kluky, tak holky na Flatlandu, vím, že tam má na tréninkách, viděl jsem ho na spoustě fotosessions s Borisem na streetu přesně, Boris, který měl vlastně aukci fotek na Award, jo, takže Martin s ním prostě fotil na streetu, takže to do této kategorie spadá, takže zase velký přesah a prostě jsme chtěli, jak jsem říkal, to, že jsi v té top 5, že jsi v té nominaci, tak už něco znamená a prostě Martin si tam naprosto zaslouží být a chtěli jsme, aby prostě mu byl vyjádřený takhle trošku ten respekt, který si 100% zaslouží a byl tady v té 5. Mm-hmm. A na závěr tady mám výherce. Pojďme rovnou shrnout vlastně i proč zrovna on, a to je Martin Šiman. Martin Šiman, takže jak jsem tady u všech řekl nějakých aspekty, tak řeknu i u Martina v rychlosti. A to je účast na akcích jak tady lokálních, tak mezinárodních, takže zase přesah je trošku jako dál než tady z té republiky. Vydal edit vlastně pro Cinemu 8, na tripy jezdí, vím, že byl na kempu jako instruktor u Pejdy v Litomyšli, takže přesah i tady do této části. S klukama z Leftoverů v Plzni pomáhal organizovat jam u nich ve skateparku, takže zase další jako bod, na který se hledí. Do toho se jako jeho i úroveň ježdění je jako hodně posunutá, prostě ukazuje lidem, že i my tady v té české zemi to můžeme vytáhnout trošku dál do světa, že tím ježděním se můžeme prostě dát tomu ten světový nadhled, být prostě nějaký... to ke Garetovi do garáže třeba. Třeba, ano, sice to bylo až v roce 25, ale je to přesně to, co tady se snažím vyjádřit, že prostě můžete odletět za moře a spát u Gareta ve sklepě a jezdit s ním prostě, takže ukazuje tady lidem, že to tím BMXkem jde někam dotáhnout, ale od toho ježdění je prostě na brutální úrovni a do toho spoustu dalších věcí, takže proto Martin Šiman, ve zkratce. To bychom měli krásně shrnutý street, já se jenom ještě v rychlosti zeptám, v těch 5 jezdcech jsou tam všichni, kteří si tam zaslouží být, nebo těch jezdců je celá řada? Hele, v těch 5 je fakt všech 5, co si to zaslouží, ale jak jsme se shodli i s porodcema z jiných skupin, tak těžší je vybrat top 5 než top 1, protože by si zasloužilo prostě, naštěstí tady těch lidí jezdí hodně a zasloužilo by si vybrat top 10, jo, nominovat 10 lidí, prostě bohužel to nejde. V rychlosti tady řeknu nějaký jména, který za mě určitě jako budou stát za to zmínit: Honza Novák, Adam Hradil, Marek Ryška, Marek Novotný, jo, kluci prostě, co to posouvají, Honza Prokeš, Jonáš Soukup, jo, prostě lidi, co tady na tom streetu jezdějí a určitě jako si zaslouží, aby jsme je tady zmínili. Bohužel, nebo další Filip Tížek, jo, prostě takovýhle, prostě lidi je spoustu, ale snažili jsme se o to větší motivace do příštích let přispět té komunitě. Přesně tak, prostě na to, prostě to pušovat, snažit se to posouvat v tom, co vás baví a dělat to, co máte rádi a doufat, že to bude stát za to se dostat do top 5, případně být oceněný. Perfektní. Máme hezky shrnutý street, udělejme klapku, přesuňme se do druhé kategorie a to je kategorie video roku 2024. Tahle kategorie je trošku specifičtější, než jsou ti jezdci. U těch jezdců jsme si to tak nějak jako vysvětlili, na co se hledělo. Shrňám jenom obecně u toho videa, co je důležitý, na co jste hleděli, co pro vás byl ten rozhodující faktor. Jasný, jsou tady ty kritéria trošičku jiný, tím, že to je video. A říkám, do té kategorie video spadaly všechny videa. Hodnotilo se tam zase přínos pro tu scénu, taky nějak obecně, co jí to jako by dá, to, že někdo vydá video, to, kdo tam jezdí, jakým stylem jezdí, jo, co tam dává za triky, jak to posouvá, jestli to je jako vydřený, nebo jestli to je jako poskládaný nějaký instaklipy, když to řeknu obecně. Do toho zase zpracování, řeší se tady i to, jak je to natočený, jaký jsou tam prostřihy, takže nějaký i ten edit, i ta kamera, sledovanost, prostě celkový dojem, jestli to nahypuje, nebo že to třeba nebere, jo, protože se řeší to dobrý, ale i to špatný, když pak se rozhoduješ. Jo, takže tady ty věci u toho videa tak nějak obecně, to museli ten jezdec i ten kameraman jako
to říct, Mhm. obětovat nebo překonat, aby to natočili, takže jestli jeli někam do nějaký přesah, jestli jeli do zahraničí, jestli točili někde, jestli tam dal nějaký World First, nebo jestli natočili Jasně. něco, co ještě nikdo nenatočil, takže Super. spoustu těchto aspektů ve Jenom pro zkratce zase. připomenutí, porota pro video byl kdo? Byla stejná, byl jsem to za asociaci já a odborný porodce byl Ludis Todd, Super. plus vlastně jsme tam měli tenhle z té komunity zase, který nám pomáhal. Perfektní. Pojďme se asi projet jednotlivý ty videa. První Mhm. Pavel Odehnal s projektem Makarony. Mhm. Jenom jak ty řekl první, tak aby to nebylo jako, že to je Ne takhle výherce, ale postupnost. první z Ano, nominovaných. ano, je to jeden z nominovaných. Takže Pavel Odehnal, Makarony, Vikuk. Takže zase Pája Tenčík za kamerou, parádní video, velký dropy, do toho technické věci, grindy. Vím, že kluci byli natáčet u nich v okolí Bodkovic, myslím, v okolí Brna, prostě na Moravě, ale jeli i do Prahy. Vím, že u toho byly nějaký photosessions, viděl jsem nějaký fotky, takže zase mělo to prostě něco navíc, nebylo to jenom tady natočit video a pak ho jenom vydat. Mělo to tady nějaký jako příběh, nějakou cestu, takže určitě si zaslouží být tady v nominaci. A Super. asi Dobrá. takhle ve zkratce, ať to neprotahujeme. Super. Další Martin Čiman s projektem 8. Mhm. Takže vlastně video pro Cinema BMX, pro velkou tady BMXovou značku. Martin, jeho ježdění, víme, že to je na velmi vysoký úrovni, takže ježdění jako super. Edit, vím, že točil Šimon, nemůžu si vzpomenout na příjmení, za to se mu omlouvám. Šimon, který i stříhal video z Bajkonu, který jsme viděli na Awards. Takže parádní videjko, Mimochodem vím, že to byly banger. kluci, přesně tak, big shoutout. Vím, že to byli kluci natáčet ve Vídni v rámci nějakého víkendu pár dnů, ale jako super nabitý videjko, vytříbený jako vkus jak na ježdění, na triky, plus propojení toho střihu, jo, super prostřihy s nějakou bowlingovou, kulečníkovou koulí, osmičkou, jo, takovýhle nějaký věci, takže super parádní projekt, videjko. Super. Další tady mám crew a je to Leftover Keen on Bean, což znamená, že v kategorii video nemusel být jenom jednotlivec, ale mohla tam být i skupina lidí. Jo, jak jsem říkal, mohla tam být i skupina lidí, potom na konci můžeme zmínit nějaké další věci, co určitě stojí do budoucna za to, že se mají šanci dostat, ale tady se teda zmíním. Pojďme se teďka pověnovat Keen on Bean videu. Přesně tak, Leftover, skupina vlastně kluků hlavně z Plzně, Keen on Wien, vlastně kluci vyrazili na trip do Vídně a moc se nám líbilo, že prostě to, co k BMX úplně jako patří, tyjo, jako na chleba máslo se solí, tak to, že vyrazila skupinka kámočů na BMXový trip, plus z toho dosáhli jako parádní videjko, jezdecky nabitý, zaznamenaný to, že jsou spolu na tripu, natáčí si klipy navzájem, hypujou se, jo, takže zase parádní věc, prostě ukázat té komunitě, že tohleto k tomu patří a takhle to jde. Jasně, není to jenom o nejvíc barspinů na světě. Dalšího tady mám Pavla, neboli Pavla Tenčíka a jeho projekt Light It Up 2. Video, který má, nevím, půl hodiny, prostě velký videjko, hodně jako zase jiný projekt oproti tady těm, co tady máme. Je to vlastně projekt, který zaznamenává nějaký noční život spojený s freestylem plus BMX, prostě všechno, co k tomu streetovému a BMXovému životu patří. Takže parádní projekt zase s velkým přesahem, jezdecky nabitý s lidma jak z Česka, tak z ciziny, z Francie, myslím, jestli se nepletu. Jo, takže jako nabitý parádní projekt, který mu Pája dal už číslo 2, protože už jeden má, vydal k tomu knížku, zase jako celkově jako spoustu fotek, za mě jako hustý projekt. Super. A na závěr vítěze je to Honza Prokeš s projektem Try Harder. Proč právě Honza, proč právě ten projekt? Hele, Honza, tady jsme se krásně shodli s Ludisem, to bylo příjemný, že jsme si tak jako řekli, hele, tohle je něco trošku jako posunutýho na další level. Velký věci, jak technicky, tak i jako dropy, video, to jsem tady ještě nebo zmiňoval jsem to, že se hodnotí i to, jak to je točený a střihlý, takže video tady točil Krištof Krechler, který se tomu parádně pověnoval.
co mám nějaký podpultový informace, tak se retušoval ze schodu, anebo Honza jel dvakrát, kdo ví. Jo, takže takovýhle věci, že i filmařsky edit, nevím, jak to nazvat. Protože i ten edit byl superovej, velký věci, hodně technického ježdění na předním kole, využití spotů, jak tady v České republice, tak v zahraničí, Německo, Rakousko, Španělsko, jo, takže proto kluci jako museli trošku máknout, což se hodně cení a videjko jako velký věci, velký přesah a ukázal zase trošičku z jiné stránky, že člověk, který tady jako nemá žádný velký zastoupení a prostě dokáže vydat takovouhle velkou věc sám za sebe ve svojí tady nějaký kamarádský produkci a ukázal tím, že to jde prostě tady dělat tyhle velké věci. Super, takže jasně. Tak ve zkratce objasnění těch. Napadá mě ještě otázka, ty jsi říkal, že tady jste se s Ludisem hezky shodli, byly i chvíle, kdy jste se neshodli, kdy to bylo trošku složitější v tom rozhodování? Určitě. Tady jsme, naštěstí jsme se shodli na vítězi, v tom vybrat zase top 5, zase dlouhý debaty, telefonáty, zprávy, když se teď budeme bavit o videu, takže jsme to zase rozebírali, proč tady to tam má být, z jakých důvodů, jo, proč tohle ne, proč teda, co a jak, takže nebylo to úplně jednoduchý, trvalo to spoustu, bych řekl, až hodin než minut, kdy jsme se prostě tak nějak shodli na tom prostě, co tam v té nominaci bude a pak i následně na vítězi. Když se vrátím ke streetu, tak tam to bylo ještě trošku náročnější, protože byl větší výběr a celkově tam bylo prostě víc aspektů a prostě víc věcí, než na tom videu, který je trošičku, si myslím, je to na tom videu líp vidět, protože je to jedno video a nehodnotíš přístup toho člověka za celý rok, protože je to za celý rok, takže tam těch telefonátů a rozhovorů a hodin bylo trošku víc k řešení, ale taky se nám to povedlo a jak ve streetu, tak ve videu jsme si řekli, že chceme prostě s výsledkem jít ven, až budeme se za to schopný podepsat a prostě budeme s tím prostě stotožněný a to se nám povedlo, takže super. Takže velký shoutout Ludisovi. Bam. Hele, ještě jedna taková rychlá otázka na závěr, čas nás tlačí, ale krásně to zvládáme. U toho videa je důležitý datum vydání a datum vydání premiéry, a nebo se hodnotí i na YouTube v tom roce 2024? Ne, hele, hodnotí se, kdy to video jde ven a je jedno v jaké podobě, takže jestli uděláš jako jezdec nejdřív premiéru, která je jenom pro pozvaný, nebo dobře, nemusí být pro pozvaný, ale která je prostě lokální. A ano, a na YouTube to jde prostě o týden, měsíc díl, i kdyby to šlo na, vlastně řekněme, kdyby to vydal na Vánoce a po novém roce to vyšlo na YouTube, tak to vydal v tom roce. Jasně. Jo, takže se to bere na ten rok, prostě je to jako kalendářní rok jsou hranice. Dobře, kdy to vydá. Takže se nekouká, kdy to je na YouTube, ale kdy to je vydaný veřejnosti. Ano, kdy to je prostě vydaný, že to už je jako věc, která je venku, kterou už si nedržíš u sebe pod pokličkou. Super, dobrá, tak jsme to spolu krásně sfoukli. Já ti děkuji za strávených 27 minut společného rozhovoru a můžeme se těšit na další rozhovory s dalšími porodci. Děkuji, Tome. Super, tak jo, díky. Čau. Ať to jezdí. Taky. Vítám tě ve studiu, Sašo. Dám to ještě jednou. Ahoj Sašo, vítám tě v našem virtuálním studiu, kde si budeme společně povídat o Czech BMX Awards. A to přesně o kategorii Dirt a akce roku. Já tě taky zdravím, děkuji za pozvání do studia. Super. Asi se na to můžeme rovnou vrhnout. Já bych se tě zeptal na úvod ke kategorii Dirt, podle čeho jste hodnotili a s kým jste hodnotili? Takže kategorii Dirt jsem si vzal na starosti já a přivzal jsem si k sobě Michala Koláře alias Povla z Milevska, který mi s tím hodnocením pomáhal a nakonec jsme víceméně vybrali 5 finalistů a shodli jsme se krásně na vítězi. Super. A jaký byly kritéria? Podle čeho jste vybírali? Podle čeho jste hodnotili? No, já bych tohle vzal asi trošku víc ze široka a víceméně po lopatě, tak jak já jako o té kategorii vlastně jsem celou dobu uvažoval, protože ty kritéria se mi vlastně díky tomu trošku nafoukly. Vysvětlím proč. Vlastně úvaha hodnotit Dirt a Trails komunitu je celkem
složitá věc, stejně tak jako jakoukoliv jinou kategorii, ale díky tomu, že je to výjimečná kategorie, tak jsem na to šel, jak se říká, od lesa. A ta zásadní úvaha byla vlastně, kdo je jezdec, který jezdí dirt a kdo je jezdec, který jezdí trails. A když si člověk odpoví tady na tu otázku, tak víceméně jednoduše dojdeš k závěru, že ten, kdo jezdí dirt a jezdí trails, tak vlastně co nejvíc času tráví někde na nějakém spotu. To znamená prostě kope, staví, hází a tak dále a od toho vlastně se dá jednoduše odpíchnout směrem dál, protože my nemáme za úkol vyhlásit nejlepšího jezdce, my máme za úkol vybrat nejlepší počin, nejlepší prostě činnost, která směřovala k nějakým způsobem k obohacení komunity trailové, dirtové. Takže u toho dirtu je to z velké části o tom, kdo si kope svůj spot a přispívá komunitě tím, že vytváří nový sportoviště, když to řeknu takhle? Je to takový jako kdyby startovací můstek pro mě v těch úvahách. Jo? Když budu pokračovat v téhle úvaze dál, tak víceméně OK, jsou tady nějaký lidi, jsou tady nějaký spoty. Každý, kdo jezdí a kope, tak tam tráví strašně moc času. To si můžeme říct, prostě je to dřina od rána do večera a je zatím strašně moc práce a strašně moc času. To znamená, že když ten člověk ten spot prostě nahází přes zimu, přes jaro ho dá nějakým způsobem do pojízdného stavu, nedělá to víceméně pro sebe, dělá to pro všechny, pozve kámoše, prostě zajezdí se, ten spot prostě funguje pro širší prostě skupinu lidí, nedělá to sám pro sebe. A od toho odráží jako kdyby nějaký ten přínos. Jo? Když nekope u sebe ten člověk, jede pomoct třeba kámošům na vedlejší spot, kope na vedlejším spotu, do toho teďka přijdou nějaký akce, víkendy a tak dále. Takže je to strašně jako kdyby hodně časově podle mě náročná disciplína. Jo? Skoro by se dalo říct, že je to full-time job. Je to prostě full-time job. A tady už právě se otvírají jako dost dobře dveře k tomu, jak ty uchazeče o tohle ocenění líp rozřadit. Jo? Jak si udělat lepší obrázek o tom, kdo vlastně jsou, co dělají, kam jezdí, proč to dělají. Jo? Takže já jsem vycházel z toho, že prostě máme tady na playlistu mám skoro 25 lidí, který prostě nějakým způsobem znám, vím, že se v té scéně pohybují, že jezdí po akcích, vím, že kopou, někoho znám míň, někoho znám víc, k někomu mám blíž, ale víceméně ty kritéria jsou pořád jako kdyby stejně daný. To znamená, mám spot, kopu na něm, pořádám na něm nějaký společný dýchánky, nedej bože, super, prostě udělám na něm akci pro ostatní, což už je prostě obrovská další přidaná hodnota, protože k tomu stavím, jezdím, zvládám objíždět akce, ještě udělám něco pro ostatní prostě na tom svém spotu, což je pro mě jako kdyby hodně jako důležitý kritérium. Jo? Super. Takže těch kritérií je fakt jako... Od tohohle já se jako kdyby odpíchnu. Jo? To znamená, takhle když se na to podívám a vlastně rozjíždí se sezóna, že, která začíná nějakou akcí, takže já jsem krom toho, že jsem každým kategorii se snažil najít nějaký prostě společný témata, kritéria, když tomu tak budeme říkat, který si ten porotce měl možnost prostě ohnout, upravit podle své kategorie tak, aby to dávalo co nejvíc smysl. Takže já jsem třeba tady na dirtu začal prostě jako kdyby kritérii typu jako účast na akcích. Vrátil jsem se zpátky k tomu prostě domácímu spotu. Dělal jsi nějaký záznamy, nebo měl jsi k tomu vytvořený něco? No, mám všechno víceméně, jako kdyby před sebou těch záznamů je milion, mám tady tabulku o x sloupcích, x řádcích. Jo. Okay. Jedno z kritérií byl nějaký přínos pro scénu typu motivace, osobnost toho člověka. Potom přichází na řadu ty vlastní projekty, akce, tripy, videa, cokoliv prostě navíc, co ten člověk prostě přináší. Takový jako úplně
pro mě nezajímavý kritéria typu jako výsledky na akcích, to ani tady bych jako jsem nebral jako naprosto v potaz, ale malinko je potřeba se dívat i na nějakou kvalitu ježdění, ale prostě když jdeme do detailu, tak prostě dá se říct, že prostě tady těch 20 lidí jezdí všichni hezky, všichni prostě jezdí velký liny, někdo má větší štýlo, někdo má menší štýlo, někdo má svůj osobní styl, někdo má jiný jako kdyby styl, ale v každém případě není mezi něma špatný jezdec. Není, jo. Tak pak ono to s tím jako i souvisí, že když se člověk tomu věnuje, staví si svůj spot, tak automaticky na něm jezdí a tím nabere ten skill, že jo. Přesně. Jo, tady kritérium aktivita na sítích prostě u kategorie Dirt Trails naprosto padá, protože kromě pár výjimek prostě na sítích nemá nikdo nic, to znamená dohledávat informace zpětně, pokud prostě člověk opravdu jako v té komunitě nežije a já jsem loni se hodně věnoval pohořelickým projektům, takže jsem těch závodů jako kdyby moc těch akcí nestihl, takže jsem se musel jako pídit po videích, po profilech, že jo, obvolávat prostě některý lidi, ptát se, kdo co vidí, kdo kde byl, kdo kde nebyl a z toho mě vypadly nějaký data, který víceméně, když si takhle jako kdyby srovnám na řádek, tak už přeci jenom když se člověk jenom baví a nevidí to napsaný, tak vlastně ke každému je spousta věcí. Jakmile to člověk rozpitvá a napíše na papír, tak ti z toho vypadne úplně jasně, jako kdyby kdo na tom byl o něco, nebo kdo se snažil o něco víc, kdo o něco míň, jo, a tak dále. Přesně proto jsem se ptal, jestli si to někde zaznamenával, protože těch kritérií je fakt spousta a člověk myslí na něco jiného, pak to zase zapomene a potom se v tom zamotá úplně. No. Přesně. Tak jako mám to na papíře, samozřejmě na papíře to mám pro sebe, že jo, nikdo do toho jako nekouká, jsou to moje poznámky, ale super. Když na to podívám, tak víceméně, myslím si, že to je hodně podrobná tabulka. Super. Jenom ještě v rychlosti, jakou u vás měla roli ten hlas té komunity v tom hlasování na Instagramu? Jak jste na to přihlíželi? Hele, to je asi téma jako samo o sobě. Já úplně nechci jako kdyby nosit dříví do lesa nebo prostě se k tomu vyjadřovat. Byly nějak daný pravidla, který ten neúplně správný okamžik jako byla snaha je nějak změnit. Za mě k tomu můžu říct jenom vlastní názor a to je ten, že prostě ano, komunita musí být součástí takovéhohle hlasování, protože ji do toho zapojujeme, protože chceme, aby ta komunita fungovala společně, to je prostě super všechno, ale nemůže být na výsledcích hlasování komunity vybrán ten nejlepší. Ani ta víceméně pořád to musí být, aby mně to dávalo smysl, nějaký poradní hlas. Nějaký názor prostě. Ale určitě to nemůže fungovat jako plnohodnotný třetí hlas. Nedej bože, aby se na něm stavělo jako výsledky typu, jo, tak lidi řekli, že je to takhle, tak to takhle asi jako má být. Dobrá. Já jsem si právě všiml, že ten hlas od těch lidí z veřejnosti, každá ta porota bere trošku jinak, tak mě zajímalo, jak na to koukáš ty. To, co říkáš... Tak by to být nemělo, že každý bere jinak, jo, a to možná je právě způsobený nějakým tím drobným rozkolem jako v té nepravé chvíli před akcí, ale věřím tomu, že každý, kdo to dělal, tak to dělal poctivě a zodpovědně. Super. Dobrá. Porotu jsme říkali, já myslím, že se můžeme spolu klidně rovnou vrhnout na ty jednotlivý jezdce. Vždycky by jsem řekl jméno, pár věčiček o tom jezdci, proč zrovna ten jezdec je v té nominaci, přece jenom ta nominace je skoro to hlavní, ani to není o tom, kdo se stal tím vítězem, ale už jenom se tam dostat, je jako úplně perfektní. Hnedka jako první. Za mě určitě každý, kdo se dostane na ten playlist, nebo prostě ta veřejnost o něm ví, že v té scéně funguje, tak by se zasloužil ocenění, ale prostě to není možné. Super. Hnedka první jméno tady mám Martina Křena ze Suchdola. Jasně. Marty, proč si zaslouží být víceméně v úzké nominaci, tak když se zapojím tady do té své tabulky, krom toho, že to je super člověk, nechybí na téměř žádné akci,
jezdí na tripy, byl vlastně na jaře na Slamfestu, byl na tripu v Anglii, s klukama udělali vlastně jam. Mám tady téměř jako 90% účast prostě na všech důležitých letošních akcích. Srdcař prostě ne, rozhodně za mě patří do top 5. Super. Dalšího tady mám Tomáše Kudrnáše. Tak Kudr měl vlastně na BMXu loni hodně dobrý rok z pohledu nějakých aktivit, krom toho, že jako majitel Dirty Park dělá pro BMX spoustu věcí. Nemělo by to být úplně jako kdyby kritérium, který vlastně je braný jako zřetel, je to jeho práce. V každém případě je to dobrý zmínit. Objel nějakých tady 5-6 jamíků, natočil si vlastní edit, otevřel HomeSpot, udělal pro přátelé na tom HomeSpotu akci, pomáhá víceméně, když mu to čas a rodina dovolí v lese. Určitě si myslím, že se nějakým způsobem podílel na přípravě Řáholce, ať už menším nebo větší mírou. Zajel si do Anglie na tripek, takže za mě prostě stálice, skvělá sezóna, skvělý ježdění, za mě určitě Kudr, ano. Hnedka za ním mladák Vojta Prokeš. Tak Vojta Prokeš víceméně, dá se říct, každý rok hodně mě překvapuje, baví mě jeho úsměv od ucha k uchu za každého počasí a každé příležitosti. Je vidět, je hodně aktivní. Jamie, dá se říct, 90% účast, kde může být, tak tam je. Jezdí na akce i mimo jako tu komunitu, jakákoliv možnost lítat někde v bazénu nebo se účastnit čehokoliv, prostě je tam. Kope si vlastní skok, teda spot na hluboké, prostě to mladák má chuť, určitě se podílí s váma nějakým způsobem na grill jamu, věřím tomu, že to tak je. Jako plnohodně, fakt 100%, to ani nepodílí, prostě to pořádá s náma, no. Dal si tripek do Malagy, prostě má našlápnuto, skvělý jezdec, vejšky, štýlo, prostě za mě, jo, mládí vpřed. Určitě, jo. Super. Pak tady mám Pavla Kohouta, neboli Houta. Hout, kontroverzní téma, kroutilo hlavou, ale téma, který mě baví, protože Houta znám hrozně dlouho let, ale prostě myslím, že měl hodně dobrý rok. Víceméně, když začnu úplně od začátku, krom toho, že píše prostě jediný web, což už dneska je rarita, že jo, Czech Trails, nebojí se říct prostě svůj názor, i když občas prostě to už jako hraničí s hejtem. Ale chtěl jsem se právě zeptat, jak jste na to koukali jako přínos pro komunitu, ten web, určitě je to super, ale v některých částích si říkám, že jestli to není právě opakem. Ale všechno, i negativní věci jsou ve svém smyslu pozitivní. Já se snažím fungovat tak, že vždycky, když slyším nějakou kritiku, tak vždycky začínám u sebe, tu situaci rozeberu, řeknu si, aha, to má pravdu, tady prostě už zbytečně jako hejtí, že jo, ale vždycky si z toho něco odnesu, jo. Víceméně Houta znám, že jo, vím, že prostě bude rejpat vždycky to nikdy to nebude prostě jako kdyby 100%, ale ta důležitost toho, aby tady ten Czech Trails nebo jakýkoliv jiný web, prostě není tady žádný, že jo, byli jsme zvyklí v historii, že jsme tady měli nějaký weby, dneska ta doba se přesunula někam jinam, ale pořád si myslím, že je to důležitý element. Super. Takže za mě velký přínos, prostě psaní, informování komunity. Letos udělal pro kluky, vlastně pro komunitu uspořádal 2 výlety, jeden vlastně na Slamfest, jeden do Anglie. Na Slamfestu jsem se zúčastnil, víceméně
cestovní kancelář Hout, prostě všechno zařídí, nemusíš nic dělat, ty sedneš do letadla, všechno vyřídí, ty jenom zaplatíš. Prostě obrovský, jako kdyby pro lidi, kteří se tohohle mají možnost zúčastnit nebo chcou se účastnit, obrovský přínos. Jo. Letos dá se říct, že nechyběl téměř na žádným jamu, nebyl na grill jamu, ale jinak víceméně má samý tady jako kdyby fajfky, takže velká část na akcích, prostě byl všude. Co si budeme vykládat, prostě les v kondici, kope vlastní spot. S tím, že jako spot les je fakt jako obrovský spot, který ukopat je jako až nemožný mi přijde, no, že to je fakt je to víceméně jako spousta času, že jo, i v jeho věku s rodinou, prostě dá digovací neděle přes zimu, prostě venku mrzne, diguje se, prostě kolikrát tam chodí sám do toho lesa, prostě táhne si myslím tady tuhle trailsovou komunitu jako kdyby tím správným směrem. Rozhodně prostě letos Řáholec jam, příprava prostě k Řáholci se ještě dostaneme potom při akci roku. Určitě si tohle místo zaslouží. Super, jo, perfektní. No a nakonec tady máme vítěze, neboli oceněného, a to je Honza Kos, neboli Killer. Killer Kosák, víceméně účast na akcích 100%, dává dokupy Sever Trails téměř jako kdyby sám, udělal na něm vlastně letošní jamík, kde nesmyslně prostě vybudoval, že jo. Něco jako loop, jestli se tomu tak dá říct. Nějaký takový vajíčko šišatý, ale prostě jako neuvěřitelný dříč, prostě digger, tahoun všech akcí, prostě zase objíždí všechny akce, nejenom prostě trailsový, nikde nechybí, jezdí po parkových akcích, prostě tam, kde jako to má rád, tak se ukáže, všude udělá srandu, prostě jezdí hustě a za mě jako není o čem. Jo, super. Myslím si, že s tímhle jako komunita souhlasí, protože těch věcí je fakt spousta. A co se týká toho severského spotu, už jenom z jaký hlíny to plácá a co tam dokáže uplácat sám je až skoro nemožný. No, hlavně si tam všechno musí tahat, že jo? Nepřijde si autem. Jako, já tam mám práci jenom dojít, jako, takže jenom se tam dostat je ty vole, jako mazec. Záhud. Super, dobrá. No já si myslím, že jsme hezky sfoukli kategorii Dirt, že se můžeme plynule přesunout k akci roku 2024. Jsou tam nějaký kritéria, který by si chtěl zmínit, na kterých jste hleděli, když jste vymýšleli, koho do nominace, kdo je vítězem a po případě s kým jsi byl v porotě? Co se týká akce? Akce roku? Víceméně jenom zmíním, že vlastně tato kategorie vůbec za mnou jít neměla, ale nějakým způsobem jsem se snažil prostě pomoct a neřešit to. To znamená, původně to byla starost Tomáše Frýdka, který si mě nějakým způsobem přivzal k sobě. Já jsem pak oslovil ještě vlastně Tomáše Havlíka, protože jsme se shodli, že tu disciplínu by mohlo hodnotit klidně víc lidí, říct k tomu svůj názor. Kritéria zase prostě nějaký základní byly, ale čím víc člověk jako jde do hloubky a potřebuje prostě 2 dobré akce nějakým způsobem rozštípnout, musí si hledat prostě další a další kritéria, aby prostě jednoznačně řekl, ano, tak takhle to je správně. Možná ty kritéria se dozvíme postupem probírání těch jednotlivých akcí, také nemusíme ani teďka rozebírat jako do detailů, že bychom se k tomu rovnou vrhli. Víceméně a každá akce začíná nějakým promem, že jo, to znamená prostě zajímalo mě, jako jak ta akce jako kdyby promovaná mezi lidima, zajímá mě, jaký ta akce má program, jestli
jestli je to jenom jednodenní věc, nebo je to věc, kde se ty lidi sejdou třeba ve čtvrtek a jezdí si do neděle. Zajímal mě program typu, jestli tam byl třeba program pro děcka, nebo tam bylo prostě něco navíc, jo. To stejný věci typu, nevím, nebo udělal si Merck akci, třeba co může tu akci nějakým způsobem zvednout, pozval třeba nějaký zahraniční tým nebo zahraniční jezdce, jestli na té akci byl nějaký jako kdyby after program, nějaká prostě party nebo koncík, jaký to mělo výstupy, jaký to mělo jezdeckou účast, jakou to mělo diváckou účast, jaký ohlas samotný ten akce měla, takhle v rychlosti asi. Super, jo. Tak, první akci roku tady mám Off the Wall Jam v Litomyšli, pořádaný Pejdou, jestli se nemýlím. Jo, pořádaný Pejdou, zúčastnil jsem se, víceméně hodně oblíbená akce, zajímavý formát, prostě uvolněnost, pohoda, dobrá nálada, zábava, ježdění. Letos hodně tu akci zvedla, jako kdyby si myslím, jezdecká účast hlavně mlaďochů, takže to nebylo jenom prostě pro starý pardály, ale zúčastnilo se spousta mladých kluků. Soutěže HR, Parkline, Pivo Race, Tombola, After, prostě skvělá akce. Super. Další tady mám Bikon od VDGF Crew v Praze. Bikon mě každý rok už asi 11 let míjí, takže sleduju jenom videa, výstupy, je toho hafo, podle čeho člověk si dokáže říct, jo, to bylo krutý. Prostě za mě, i když jsem nebyl, synonym téhle akce je prostě propojení komunit, což je taky strašně důležitý. Není to jenom vyloženě o tom BMX, sejde se tam prostě celá řada různých lidí, od hudebníků, umělců po všechny blázni, že jo, jako určitě je to akce, která nemá jako konkurenta v tímhle směrem u nás. Letos nějaký Učko Jam, Main Pyro, Rail Jam, podařilo se klukům dotáhnout BSD tým, což je prostě na naše poměry fakt jako super výkon, after DJs, prostě za mě určitě akce, která patří do top 5. Super. Další tady mám Suchdol Jam v Praze. Suchdol Jam, další akce, na které jsem nebyl. Ale zase mám nakoukaný fotky, víceméně koukal jsem videa, na Suchdolu jsem byl loni, trošičku akce poznamenaná pařivým počasím, takže letos se díky posunutí termínu si myslím se vydařilo. Se dost vydařilo. Dobrý promo, krásný fotky od Davida Zemánka, tuším. Dobrý vidko, ježdění, soutěže, prostě trailsy, pivo, výčep, kapelky večer. Ještě tam vyrostla nová lajna v lese. Jo, to jsem nová lajna v lese, jasně, letos tam bude mistrovství republiky, takže bude se lajna jako ladit ještě víc. Matně si pamatuju z videa Robina, jak dupe na odpal prostě do nějakého nesmyslu dalekýho, jestli to bylo. Jo, tam byl ten skok do toho dopadu, do toho hnoje, no, jo. Takže o zábavu rozhodně jako nebylo pouze, všichni se určitě bavili, takže jo, mám si myslím, že velká akce zase s přesahem. Super. Jo. Pak tady mám akci Grill Jam v Kunžaku. Grill Jam jsem byl, mám rád Grill Jam, je to prostě taková pro mě takový jarní otvírání sezóny s kamarádama, s přátelama, víceméně má to svoje kouzlo, je to za městem, je to prostě akce, která jako kdyby trošku doplácí jako na tu svou polohu, si myslím, a vždycky jsem
nebo každý rok jsem byl nervózní z toho, jestli se tam ty jako lidi sejdou, jestli se tam dostanou, ale vždycky odpoledne se to naplnilo a ta atmosféra tam vždycky byla jako úžasná. To, co se tam postaví prostě za překážky a kluci jsou schopni se na tom jako nesmyslně vyndávat. Jako určitě by bylo fajn, kdyby si našlápla tato akce jako ještě dál a nějakému programu dalšímu prostě natáhla ještě víc, jako kdyby lidí. Jedna určitě úžasná věc, prostě na téhle akci se sjedou lidi, co jezdí hlínu, co jezdí park, prostě co jezdí street a všichni se tam společně prostě dokážou bavit a srandovat, takže za mě určitě zase jako kdyby dobrá volba. Super, super. A nakonec tady mám i vítěze a to je Řáholec Jam v lese. Letošní Řáholec byl jsem za mě jako totální zabitost. Program od čtvrtka do neděle. Ježdění dopředu. Kluci byli, myslím, ve čtvrtek jezdit. Jak se jmenuje vedle ten spot. Pomenu si, to je jedno, mám teďka výpadek, nevadí, ale prostě každoroční prostě akce v lese, ať už je to Řáholec nebo není, prostě má svoje kouzlo a lidi se tam schází se tam dopředu, takže tady už program valil o čtvrtka, v pátek už prostě denní program, soutěže, co se týká promo jelo od prosince prostě 24 jo, na letní akci, takže na Digu, že jo, pozvánka, ten spot se jmenuje Rokle, jo, už jsem si vzpomněl. Jo, jsem se Rokle, jsem přemýšlel, o čem přemýšlíš. Ve čtvrtek na Rokle Station, že jo. A v pátek už prostě valil program, víceméně měl možnost, kdo chtěl si asi nejlíp zajezdit, že jo, v pátek. Já jsem vždycky vytáhnu kolo na nějakou tu baby line, to je prostě hrozně zábavný. A večer zase nějaký koncík, jo, v sobotu prostě hlavní program, neuvěřitelné množství jako kdyby lidí, spoustu zahraničních jezdců, jo, dotáhnout do Česka zahraniční jezdce problém, do Řáholce prostě bez problémů. Bez problémů tady. Jako ten spot má své kouzlo, má své jméno, ta komunita o něm ví, jako je to úplně skvělý. Co se týká soutěží, prostě to asi víme všichni. Závod pro děcka, Kids Race nějaký tam byl, skvěle zařízený výčep, prostě několik druhů pivka, dobrý jídlo. Hlavní večerní program, James Cole. Nechápu, jakým způsobem někdo dokáže. Jako to, a takhle prostě by člověk mohl si říkat, jo, a právě tady bylo právě takový to, kdy jako OK, Michale, tak pojďme rozhodnout, 3, 2, 1 teď řekni ty, 3, 2, 1 teď řeknu já, jo, a navzájem říkáme prostě Řáholec, Michal říká, ale já mám 2, já si myslím, že ještě Off the Wall byl prostě, omlouvám se, Tom Havlík, jo. Off the Wall byl ještě jako super, a říkám, jasně byl jsem tam, Pejdu mám rád, to je všechno, tak pojďme si teda říct, jako, co bylo, jako kdyby tam víc a tam víc. A takhle jsme šli prostě, jo, bod po bodu, a Tom říká třeba na Off the Wallu bylo skvělý, že tam byl prostě ten závod pro ty děcka, říkám, OK, to bylo skvělý, jasně, ale vlastně Řáholci byl taky, že jo, pojďme dál. A takhle jsme si šli jako bod po bodu a prostě bylo za mě úplně jasný, že ty argumenty, ta akce má na to, aby prostě jako zvítězila. Jo, tak jako popravdě si myslím, že taky není o čem, i když bych měl být nestranný, ale myslím si, že tohle je jasný vítěz. Super. Za mě vítěz prostě každý, kdo nějakou akci udělá. Jako, ale když už máme teda rozhodovat, tak se snažím vždycky být co nejvíc objektivní. Jo? Subjektivita v tomhle tom jako nemá co dělat. Ty musíš prostě si najít vždycky ty hranice, kam a vědět přesně, jo, proč takhle to bylo.
OK, super. Ještě mám jeden takový dotaz, který jsem slýchával hodně na Awards, a to je, proč v těch akcích nebyl Sever Trail Jam. Řešili jsme to taky, on na playlistu je, Mhm, mhm, samozřejmě. Samozřejmě na playlistu těch akcí je taky víc, není to mhm, jenom o těch 5. mhm. A zase Asi jsem předpokládám, že k tomu není jako jednotná odpověď, proč tam není jenom... Není. Víceméně odpověď není, ale je to zase o těch sloupečcích a co kde bylo, jako kdyby o něco málo víc, než Mhm, prostě zrovna na Vem si život jamu. jasně, Jo? jasně. Super, dobrá. Tak asi bych to řekl, samozřejmě skvělá akce, klobouk dolů Kosákovi, myslím si, že si jako tu cenu odnesl za oba počiny Mhm. způsobem, ale pořád je potřeba se dívat jako na ty jednotlivé střípky, ze kterých se ta mozaika skládá. Super, dobrá, já myslím, že jsme to spolu hezky sfoukli, že to bylo jasný a hezky řečený. Já ti děkuju za účast a vidíme se, doufám, za rok. Doufám, no. Tak jo. Tak díky a BMX. Ahoj. Vítám tady Toma Frýdka v našem virtuálním studiu, kde si společně budeme dále povídat o Czech Freestyle BMX Awards, který proběhly v Praze. Čau, Tome. Čau Matés, ahoj, zdravím. S začátkem asi bychom mohli představit, jakou kategorii si ty porotcoval a s kým? Určitě, takže já jsem měl na starost kategorii rookie, to znamená junior do 15 let a mým spolusedícím porotcem tak byla Kačka Jalůvková, Super, aktuální mistryně České republiky. perfektní, novopečená maminka. Přesně tak. Super. Já se asi na úvod se zeptám, podle čeho jste hodnotili ty mladý kluky? Podle čeho jste vybírali do nominace a popřípadě podle čeho jste vybírali vítěze? Každá ta kategorie to má trošku specifičtěji, tak jestli nám to představíš? Je to tak, každá kategorie je hodně specifická, ta naše si myslím, že není výjimkou. Hodně dlouho jsme s Kačkou vůbec přemýšleli, podle čeho máme vůbec vybírat tady ty juniory, podle čeho je nominovat, podle čeho vybrat vítěze, protože na rozdíl například od parku, kde se dá nějak vybírat podle toho, kdo přinesl něco do té komunity, u těch juniorů to moc takhle nejde, jo? Protože ti junioři přinesou sebe, oni ještě nemají přinést, jakože nemůžou uspořádat akci, nemůžou uspořádat kemp, takže primárně jsme hodnotili nějaký zápal vůbec pro ten sport. Hodnotili jsme, jestli se třeba účastní nějakých tréninkových kempů, hodnotili jsme, jak jsou sociální v těch skateparkcích, to znamená, jestli se baví s ostatníma, nebo jestli tam jenom tak stojí někde v rohu a jezdí si to svoje. Takže spíš jsme opravdu hodnotili jejich přístup k tomu BMXku a k té komunitě. Přece jenom ten, vlastně to malý dítě, ještě můžem říct, není to dospělý člověk, nemůže tolik té komunitě přinést v podobě akcí a nějakých spotů a videí, protože přece jenom v tom útlém věku se to blbě dělá. Super. Přesně tak. A i kdyby vlastně něco dokázali přinést, tak většina to bude stejně zásluha rodičů a nechtěli jsme to úplně hodnotit jakoby zásluhy rodičů, ale opravdu zásluhy toho mladého jezdce. Super. Tak jo, já myslím, že se spolu můžeme rovnou vrhnout na ty jednotlivý jezdce, na ty jednotlivý nominanty. Bylo jich 5. Když jste vybírali těch 5 nominantů, mezi kolika jste vybírali přibližně? Kolik tam bylo jezdců? Nemusí být to být přesné číslo. Jo, snažili jsme se myslet opravdu na celou komunitu a věřím, že jsou i jména určitě, na které jsme třeba nemysleli, jo? Jsou určitě mladější, které tady třeba do dneška neznáme pořádně, protože přeci jenom jsou to junioři, ještě ne všichni mají ty sociální sítě, ne všichni jezdí na ty akce, takže určitě to, že jsme tady nominovali nějakých 5 jmen, neznamená, že víme o všech, nebo zároveň, nebo naopak to neznamená, že se nesnažíme sledovat všechny. Tady ty jména, co jsme tady vybrali, tak jsou ty, co nás zaujali za ten rok nejvíc. A k tvojí otázce, tak řekl bych, že jsme tam měli zhruba 15 jmén, mezi kterými jsme se rozhodovali. Kdybych měl vypíchnout nějaké třeba, co jsme se rozhodovali, jestli je tam dát, aby tak jako na hraně, tak byl například Bart Tměj, který jako jezdí nádherně, velký polety, prostě takový dirtový jako triky, anebo tam mlaďoch, vlastně brácha od Vojty Prokeše, myslím Franta Prokeš, jestli se nepletu, taky jako co jsem viděl nějaký posty na Instagramu, tak jako hroznej frajer, má tam fakt nádherný triky, má to kolo v ruce,
takže myslím si, že tady na ty se určitě můžeme těšit taky v Super. budoucích rocích. Super. A ještě se zeptám na otázku. Byl hlas od lidí přes Instagram. Jak moc jste hleděli na tyhle ty hlasy? Jak jste to vnímali, jak jste to brali? Brali jste to jako plnohodnotný třetí hlas, nebo jste to měli jako nějaký pomocnou ruku při tom rozhodování? Brali jsme to, řekl bych, v nominacích jsme to brali tak jako pomocný hlas. Každopádně nakonec jsme se přesně v nominacích shodli s komunitou. To znamená, dá se říct tak, jak přesně hlasovala komunita tu top 5, tak to bylo opravdu i naše top 5, takže tam jsme se shodli. Ve finále jsme původně měli v plánu brát taky ten hlas jako nějak pomocný. Chtěli jsme se s Kačkou samozřejmě nějak shodnout, ale brali jsme to, kdyby jsme se neshodli, tak dáme na ten třetí hlas té komunity, ale i v tomto případě tak se komunita zase, nebo shodli jsme se s komunitou a všechny 3 hlasy, to znamená já, Kačka i komunita, tak šli pro vítěze. Ideál standard. Tak, super. Přesně. Pojďme teda na ty jednotlivý jezdce. Začneme Vojtou Slámou. Vojta Sláma. Vojta s náma byl na konci minulého roku v Eindhovenu na tréninku. Řekl bych, že ať jsem ho znal už předtím, tak nejlíp jsem ho poznal tady na tom tréninku. Vojta má obrovský progres, co se týče toček přes hlavu. Myslím si, že ani co se týče jako elitových jezdců, to znamená nad 15, tak málo kdo se dokáže s Vojtou srovnat, a to Vojtovi teprve je 14 let. Teď nedávno vlastně jsme byli ve Valašských kloboukách, kde Vojta přes rezi otočil double flipa. To tam dává, to vím, tak jenom Miky Řehořík, nikdo jiný. Takže už to samo o sobě je jako obrovský hec a obrovský úspěch pro něj, takže ten si myslím, že tam naprosto zaslouženě. U Vojty, co bych řekl, nebo co bych ještě tak vypíchnul možná, tak jezdí vlastně na goofy nohu, takže točí se za přední nohou. O to má právě těžší, bych řekl, na tom kole, ale toho vůbec jako nezastavuje a dá se říct, že když třeba dělá 360 bar spin, tak to dělá úplně na full switch, ale ani toho jako nezastavuje a prostě se to naučil tak, jak musí, takže obrovský srdíčko a velký triky. Super. Další tady mám Anežku Dragonovou. Anežka 7 let, hrozná střela. Anežku taky jsem, řekl bych, za rok 2024 vnímal hlavně přes Instagram, hlavně asi díky Ivetě, která ji tak nějak, bych řekl, k tomu kolu možná přiměla nebo přivedla. Za poslední dobu tak jsem s Anežkou taky začal trénovat. Párkrát jsme se viděli jak na reprezentačním tréninku, tak i třeba za náma přijela do haly, do Doubravic. Anežka teď poslední víkend otočila svůj první backflip do Molitanu. Máme v plánu ještě tenhle rok, dokud jí bude 7, tak to točit na rezinu, nejlépe na tvrdo, aby byla nejmladší v Česku. Doufám, že to tam padne. A taky jako na to, že prostě je to vlastně malá holčička, což ty holky přeci jenom jsou, řekl bych, na jiné úrovni než ti kluci, jo, díky tomu, že prostě ta svalová hmota je tam jinak, ty úrovně testosteronu jsou tam trochu jinak, tak Anežka se dokáže úplně v pohodě rovnat, ne-li jako je daleko lepší než někteří její vrstevníci prostě v 7 letech. Takže si myslím, že tam jako má velký potenciál. Mě popravdě úplně překvapilo, jak ta Anežka je malinká holčička, když přišla na to pódium ten večer, tak jsem vůbec nemohl uvěřit, že to je ta holčička, která skáče přes ten famok, spouští ty nohy a teďka, tenhle týden myslím, že to bylo ten backflip, co ho dalo do Molitanu, to vůbec to nechápu. Jo. Super. Jo, je to tak, ona jakože a hlavně je fakt drsná, jo, ona se tam párkrát fakt složila jak puclík, kolo dopadlo jak na ní, dala si rukama, nohama do obličeje, ale vždycky jsme jako kolo oddělali z ní, podívali jsme se, ona se tam smála v tom Molitanu, že to jde znova. A tak se na ní vždycky křičel, jako ať se vydechne na tom rozjezdu a prostě trochu se na to soustředí vůbec. Rovnou jako letěla už dalšího flipa, takže tam je velký potenciál, tam věřím, že to dotáhne daleko. No, tak se budeme těšit další roky. Dalšího tady mám Samuela Paulena. Sam Paulen, Sam je sice větší kluk, ale je mu taky 11 let. Samotného mě to překvapilo, když jsem poprvé sama začal nějak registrovat, tak jsem myslel, že je starší. Každopádně bavil jsem se teď nedávno s jeho taťkou a zjistil jsem, že Sam jezdí vlastně na nějakém BMXu nebo na různých kolech už asi od 4 let
a řekl bych, že to jako fakt jde vidět. Sam má hrozně to kolo v ruce, takže ač nedělá ještě tolik triků, protože dřív prostě neměli ten skatepark, přece jenom Pohřelice ještě tam nejsou tak dlouho, nebo nestojí tam tak dlouho ten park, tak sam jezdí prostě dirty, nebo s tátou si jížděli schody už od malička a jde to jako poznat. Prostě ten má obrovský polety, dělá nádherný šály, fakt si s tím kolem už teď v těch 11 letech hraje v tom vzduchu. Vždycky, když je prostě v Pohřelicích, tak je výš než všichni jeho vrstevníci nebo i klidně starší kluci. Takže tam už si myslím, že stačí opravdu jenom prostě poladit nějaký ty triky do těch érů ještě a bude to fakt dobrý. Co se potom už dělá v celku snadno, když ten člověk má ten bike control a ovládá to kolo v tom vzduchu. Přesně tak, to jako když si dáme za příklad třeba Ruky vlastně z předchozího roku, VRC Ruky Martina Skurnýho, taky začal tím, že si prostě naskylil to kolo do ruky a teď už tam jenom přidává ty triky a jak to ježdění vypadá. Přesně tak. Super. Dalšího tady mám Mikuláše Hradila. Miky Hradil, úplně se přiznám, je to klučina, se kterým jsem se setkal asi nejméně tady z těch všech. Každopádně není to, že bych ho neznal, potkáváme se snad na všech závodech, jezdí pravidelně Benjaminy, několikrát jsme se potkali i v Pardubicích, jenom když jsme tam takhle byli, jezdí pravidelně na VSA kempy, takže taky na to, že je mu teprve 10 let, tak on tím kolem fakt jako žije, rodiče ho vezmou úplně jako všude, kam to jde a pořád jako trénuje, ať už sám, nebo kdo je zrovna ochotný ho trénovat. Miky trochu škoda teďkom měl nedávno docela vážný úraz, když skákal v Pardubicích přes spinu. Co mám tak nějak info, tak prej teď leží v nemocnici, takže tam mu přeju brzké uzdravení a doufám, že se vrátí na kolo zase v plné síle. To je pro mě překvapení, tak taky přeju brzké unavení, uzdravení, držíme palce. Takže doufám, že Miky se třeba bude tady na to video dívat a že se dá zase dohromady a že se uvidíme na co nejbližších závodech, takže ahoj Miky. A jinak Miky, jako co vím, tak on se jako nikdy nepřestal usmívat, jo? Nebo nikdy se nepřestane usmívat, když prostě jezdí. On je takovej náš malý český Kevin Peraza. Takže on prostě se furt na tom kole kření a i jako rodiče ho v tom fakt jako se snaží podporovat. Vždycky, když třeba byl Freestyle BMX Challenge v Brumově, tak Miky tam byl pomalu týden dopředu s karavanem a týden tam lítal v tom parku. Takže taky jako na to, že ten kluk má třeba 130 cm, tak lítá jako ve 2 metrech úplně v pohodě přes fanbox. Hustý. Super. A na závěr tady máme vítěze, a to je Tobiáš Stara. Kde začít u Tobyho? Toby ten tím kolem jako tak jako všichni, ale Toby fakt s klidným srdcem řeknu, že tím kolem žije. Když zrovna má volnou chvilku, tak prostě je u sebe v hale, nebo s náma jede do Pohřelic, byl taky s náma s Vojtou Slámou v Eindhovenu, kde odjel svůj první backflip. Ještě to bylo v roce 2024, což jako na 11letýho kluka obrovský úspěch. Nevím teda, jak ty máte, já jsem v 11 letech teprve dělal one hand a Frér tady otočí Já jsem flipa. chodil s mámou na procházky, sbírat kytičky. No, takže tak a stejně tak vlastně, myslím, že to taky ještě stihnul v prosinci, tak dal svůj první 3 televip, což je pro mě absolutně jako nepředstavitelný v 11 letech bylo v dělat Šuranech, 3 nebylo to v Šuranech? Bylo to v Šuranech, přesně. V Šuranech vlastně bylo, takže víš, že to tam není úplně, bych řekl, ty nejideálnější podmínky, takže o to větší jako respekt Tobymu. A jinak, co bych ještě řekl k Tobymu, tak taky jezdí na VSA kempy. Každý kemp, co prostě jede, každý kemp, co se vrátí, tak tam jde vidět obrovský progres. Toby má hrozně velký dar, že dokáže strašně dobře poslouchat. Jo, ty mu prostě něco řekneš a řekneš mu třeba, jak ten trik má udělat, nebo jak by se mu to mohlo dělat líp. A on je fakt schopný si z toho vzít to relevantní informaci a udělat to podle toho, jak on, nebo skloubit to, co ty mu říkáš, ale jak mu se to bude dobře dělat a opravdu to udělá prostě do pár pokusů, jo. Takže u Tobyho je to opravdu jenom o tom dávat za mě docela velký protože když někdo něco radí a přenést si to do toho tvýho ježdění, je pro mě prakticky nereálný. Kdokoliv cokoliv říká, já to stejně dělám vždycky podle sebe a pokud on to dokáže přeformovat, vzít si ty dobrý rady k srdci, tak to je jako velký a velký talent pro tohle.
Přesně, jako já to mám úplně stejně, jako může se mě snažit cokoliv, kdokoliv vysvětlit, ale já prostě jsem asi natolik nevnímavý, že se to stejně snažím vždycky dělat po svým, takže už jenom prostě ten že dokáže to poslechnout a udělat to podle toho, tak je hrozný dar a myslím si, že to dotáhne taky hrozně daleko. Super, tak jo. Tak děkuju, tak jsme spolu krásně ladně projeli všech 5 nominantů i vítěze. Máš nějaký slova na závěr, který by si chtěl sdělit komunitě? Hele, určitě bych chtěl říct, abyste jezdili, abyste se to nebáli, hlavně by teďkom my cílím na svoji kategorii, to znamená na juniory. Nebojte se dojít do parku, nebojte se zajít za staršíma klukama. Myslím si, že všichni bikeři budou jenom rádi, když vás v tom parku vidí, poradí vám s tím. Oni na vás určitě nebudou hnusní, pokud jo, tak nám napište info@CFB a my si to s ním vyřídíme a prostě jezděte, co to dá. Super, tak jo, děkuju Tome, měj se hezky. Díky taky, čau. Čau. Vítám, ještě jednou. Ahoj, vítám Erika Figera v našem virtuálním studiu, kde si společně budeme dále povídat o Czech Freestyle BMX Awards a s Erikem budeme konkrétně probírat kategorii Park neboli Transition v roku 2024. Ahoj Eriku. Ahoj. Hnedka na úvod se tě zeptám, s kým jsi byl v porotě? Já jsem měl teda ten Park Transition, jak jsi říkal, a tam jsem byl za asociaci já a společně ještě s Tomem Havlíkem, který tam byl přizvaný jako profík kategorie, když to tak řeknu. Super, takže ty jsi byl za ty jsi byl za asociaci, super. Podle čeho jste hodnotili tu kategorii? Každá ta kategorie je trošku specifická něčím, každá má své kritéria, dokázal bys to nějak zjednodušeně předat? Jo, tak asi stejně jako u těch ostatních kategorií, tam jde jakoby o nějaký celkový přínos, ale když to vezmu na nějaké jako kritéria, tak tam byl asi celkově jakoby účast na nějakých akcích, takže víceméně jestli se účastníš jako těch parkových akcí nebo obecně jako těch jamů a tak podobně. Zároveň tím, že to je park a je tam vlastně to UCI, tak se do toho počítá samozřejmě i ty jako mezinárodní závody a tak podobně. Plus potom nějaký přínos jako pro scénu, což tam by se dalo asi zařadit nějaká jako motivace pro mladé jezdce, nebo celkově, když jedeš na závod, tak jestli tam jako komunikuješ s ostatníma lidma, nebo jako celkově asi nějaký ten přístup k tomu BMXu. Potom nějaké jakoby vlastní projekty, takže to můžou být třeba si pořádáš nějaké kempy, nebo děláš nějakou akci, nebo se staráš třeba o nějaký jako lokální spot, nebo podobně. A potom do toho určitě vstupovaly ještě nějaké jako aktivity na sítích a celkově nějaká jako viditelnost toho jezdce, což ono to trochu souvisí, jakoby motivace a celkově ta jako akce v té scéně prostě. A nakonec určitě do toho vstupovaly i výsledky, ale že jo, jde spíš jako o ten přínos té scéně, takže ty výsledky asi nebyly úplně to nejpodstatnější kritérium. Ale pořád jsme jako v parku, kde o ty závody dost jako jde, takže tam určitě tady to kritérium bylo. A ještě možná teda doplním, že letos to byl park /Transition, takže myslím si, že to trošku jako vstupovalo do toho, že nejde jenom o ten park, ale vlastně i o jakoby nějaké celkové jako flow v tom ježdění na těch překážkách, jo? Takže se do toho víceméně i počítalo třeba, když už hodnotíme třeba to ježdění, tak se do toho třeba trochu i počítalo, jako kdo má jaké skills prostě v tom transition, takže třeba když si dobrý v bowlu, tak ti to mohlo jako taky pomoct třeba. Takže to nebylo čistě jenom o parku, ale vlastně o univerzálnosti toho jezdce. Jo, spíš o takovém, ano, to univerzálnosti. Super. Dobrá, já myslím, že se spolu můžeme klidně vrhnout na ty jednotlivý jezdce. K ním se ještě třeba něco doujasníme, podle čeho jste hodnotili. Můžeme začít hnedka Honzíkem Brožů. Jo, klidně. Tak Honza, nevím, jak jste to teda dělali v těch ostatních skupinách, ale když to tak projedu třeba podle těch kritérií, tak Honza je aktuálně asi bych řekl jako z hlediska toho parku, tak nějaký teďka jako asi jeden z prvních, možná první jezdec, je to aktuálně jako z roku 2024, ze kterého to právě bylo vyhlášené, tak to je mistr České republiky, zároveň byl i mistr České republiky v dirtu, takže tam jde vidět nějaká ta univerzálnost. Celkově si myslím, že tam je, když jsme to řešili s Tomem Havlíkem, tak vlastně má hodně přidanou hodnotu v takové té celkové jako motivaci a komunikaci v té scéně, jo? Že vlastně jako objíždí ty jamy a
jakoby ta scéna prostě k němu vzlíží jakoby v tom smyslu, že jdou dělat jako velké triky i jako v České republice, jo? Že vlastně jako jezdí na lokální akce a přitom vlastně potom jede třeba na mistrovství světa. Jo. Takže měl hodně jako přidanou hodnotu tady v tomto. Plus samozřejmě, že tam byly nějaké jako drobnosti navíc s tím, že třeba jezdí jako exibice a tak, ale tam si myslím, že on měl hlavně přidanou tu hodnotu tady v tom, že vlastně zkrátka je to jako velký jezdec na českou malou scénu, kdybych to tak řekl. Jo, určitě. Super, hezky řečeno. Hnedka potom se můžeme vrhnout na dalšího jezdce a to je Robin Pflug. Jo, tak tam si myslím, že dost roli hrála právě ta univerzálnost a to, že to letos vlastně bylo i transition, protože tam, jak jsem mluvil třeba o Honzovi Brožovi, tak ten jezdí dost ty mezinárodní akce, Robin zase víc jakoby jezdí ty lokální jammy a je zkrátka vidět jakoby ten, jak to říct, jako to zapojenost jako do té scény, jo? Že objíždí ty jammy, tak nějak jako prostě komunikují s tou scénou, plus je součástí tady PvP party, že? A má jako vlastní projekty, takže ten je spíš jakoby na té jamové stránce. Jasně, spíš do toho transition, než do toho park. Jo, OK. Super. Hnedka dalšího tady mám Mikuláše Řehoříka. Jo, tak to je vlastně vítěz z minulého roku. A ten bych řekl, že na tom vlastně jako podobně jak Honza Broža s tím, že dělá prostě velké triky a je zkrátka jako nahoře dělá, nebo takto účastní se jakoby těch různých velkých závodů, dost často i třeba na vlastní triko, že jede, že to není jenom o nějaké reprezentaci, ale že zkrátka je namotivovaný v tom jako dostat se co nejdál. Akorát tento rok on měl nějaké jako zranění, už si nejsem teďka úplně přesně jistý, ale vím, že měl něco s rukou a potom vlastně i na Močer v minirampě tak to nedal, protože měl nějaký jako zdravotní problém, takže toho trošku oproti minulému roku jako dalo o laťku níž, bohužel, takže hodnotí se to na ty roky, takže to tam asi jako patří. Ale každopádně z hlediska toho ježdění a taky zapojení do té komunity, tak prostě je skoro všude, kde se jako dá být, i když to bych řekl, jako řeší dost z té oficiální stránky, že spíš jako jede tady ty UCI závody a tak, ale zapojuje se i třeba v tom, že má jako BMXové kemp, ale je součástí na těch BMXových kempů, co má záčko. Jo. Takže jako i z této strany tam zkrátka nějakým způsobem jako figuruje, takže v té nominaci určitě jako patří. Má co dělat. Super. Potom tady mám mladěse Martina Spornýho. Jo, tak to je vlastně jako vítěz minulé rookie kategorie, takže tomu teďka se nepletu, tak je 16 let, nebo 20 muselo být 16, aby to se dělo. Jo. A tam asi bych to zhrnul. Chtěl jsem říct, že to je vlastně jakoby, byl to amatér, který se jako asi nejlíp přizpůsobil tomu, že vlastně přešel jako do toho profi světa. Jo, že vlastně na jedenkrát prostě byl jako v té rookie kategorii, nebo tak, jak to máme rozdělané, že byl vlastně jakoby v těch mladěsech a na jedenkrát prostě skočil do té profi scény a hned vlastně na MČR byl, a teď si nejsem úplně jistý. Myslím, že druhý, ale nebyl bych jistý. Druhý byl podle mě paid a teď musel být třetí, OK. No. A vlastně jako celkově hned do toho, jako, jak do toho přišel, tak prostě hned má ty výsledky a plus velká přidaná hodnota je asi obecně ten jeho YouTubeový kanál, no, nebo celkově ta jako aktivita na těch sítích a ta jakoby komunikace s tou mladou scénou, no. Jo. Já si myslím, že zrovna i Martin Spurný se může trošku malečko i řadit do toho transition, že splňuje vlastně i tu druhou kategorii s tou kreativitou toho ježdění a podobně. Jo, na tom to jde vidět, no, že to není jenom jako o tom, že tam sází triky, ale prostě je schopný už teďka, jak je vlastně, jako jde to hodně poznat, že i když vlastně mu teprve 16, tak vlastně přešel do té profi kategorie a už i mezi těma profíkama, tak prostě v tom parku jako udělá transfery, co dělají jako třeba prvních pár prostě. No, jasně, je to tak, no. No a pak tady mám vítěze a to je Zdenda Pešek, Pejda. Jo, tak tam asi mně přišlo, že vlastně jako letos, když jsme to hodnotili s Novým Havlíkem, tak jsme se na tom víceméně tak nějak celkem jako jednoduše shodli. Pejda má prostě jako obrovskou přidanou hodnotu vzhledem k té scéně, jo, že vlastně on pořádá Off the Wall Jam, celkově se tam stará prostě v tom Litomyšli o tu partu, má tam navíc ten jejich kemp a tím, že to bylo vlastně jako ještě park lomeno transition, tak tam si myslím, že on do toho vlastně úplně perfektně pasuje. Takže tam vlastně mně to přijde
jak to říct, jakože z těch, kromě nějakých jako výsledků, protože on vlastně moc jako se neúčastní těch ofiko závodů, co tam v tom parku jako figurujou, těch UCI, tak vlastně jako kromě toho on bych řekl, že má jako návrh skoro v každé té kategorii nebo jako kritérium. V tom hledisku, jo. No, že vlastně jako i jako vzhledem nějaké jako ovladatelnosti toho kola nebo toho prostě transition jako ježdění a v tom parku, tak je prostě úplně jako někde v topce. Odpovídá tomu vlastně to, že byl druhý na MČR parku, zároveň druhý na MČR Dirtu a celkově ta přidaná hodnota prostě pro tu scénu je jako velká tím, to, co se děje, prostě tomu mi to myšli. Jasně, super. Ještě mám takový dotaz, který mám, doufám, na každýho. Jak moc jste hleděli na hlas komunity na Instagramu, jak hlasovali lidi? Bylo to pro vás jako plnohodnotný hlas, nebo jste to měli spíš jako pomocnou ruku, když jste se nebyli jistý? Na Instagramu teď mluvíš teda o tom... Nemyslím hlas komunity, ale myslím o hlasech, který lidi mohli hlasovat do nominace a do pro vítěze. Ne, tak on je to jako super jakoby vstup do toho, nebo vstup, jak to říct, jako tak asi jak říkáš, jako je to ta přidaná hodnota toho, že vlastně víš, jakou, že jo, ty si jako můžeš nějakým způsobem myslet třeba, jak ten jezdec jako komunikuje s tou scénou, jak prostě je viditelný nebo podobně, ale vlastně to ti přidá ten pohled navíc. Jo, že ti to určitě jako přidá v tom rozhodovacím procesu. Já se omlouvám. Dostal jsem kousek medovníku od Krištofa. Shoutout Krištofovi. Super, jo. Myslím si, že takhle úplně stačí, že jsme to krásně spolu projeli. Napadá tě ještě něco na závěr, co bys tak jako chtěl vzkázat na rozloučenou, nebo motivaci do dalších ročníků? Nějaký prázdný slova, plný slova. Já si myslím, že ta akce víceméně ty motivační slova říká za nás a nemusíme nic vymýšlet, takže jo, prostě jako je to, že jo, mně přijde, že ta akce celkově s tou nominací a se vším je sama o sobě jako dost motivující a není potřeba k tomu nic víc jako vymýšlet, všichni jezdíme, bavíme se a celá ta scéna nějakým způsobem roste, takže mně to přijde jako celkově, že to dává smysl a není potřeba to úplně extrémně nějak jako komentovat a obhajovat, protože to prostě mluví samo za sebe. Super, tak jo, já ti děkuju za projití, měj se krásně a uvidíme se třeba příští rok. Jo, taky díky. Čau. Čau.